Naším dnešním hostem je Milan Černoch, developer, majitel realitní kanceláře a dlouholetá zkušenost s realitami a s nemovitostmi na jihočeském trhu. Ahoj Milane. Ahoj Dalibor. Máme řadu témat zajímavých pro lidi. Začal bych tím, že ceny nemovitostí v poslední době, ale možná v posledních letech, výrazně vzrostly. Ano. Tak určitě lidi bude zajímat, co je toho důvodem, jestli už jsme se dotkli nějakého pomyslného stropu. Někdo očekává pokles nemovitostí po covidové krizi. Jak to vidíš ty jako odborník? Tak potvrzuju, že nemovitosti v posledních letech skutečně zvýšily své ceny. V nemovitosti se pohybují v tuto chvilku řádově skutečně v jiných procentech nebo v jiných cenách, než tomu bylo v předchozích letech. Jestli nemovitosti stále ještě porostou, anebo ne, bude záležet na nějakých dalších faktorech, které tuhle chvilku neúplně přesně známe. Ale možná bych začal tím, proč vlastně vznik, proč ty ceny nějakým způsobem stouply, proč se zvýšily. A myslím, že ten hlavní důvod nebo jeden z důvodů je skutečně v tuhle chvíli obrovská poptávka po nemovitostech a k tomu nepoměrně menší nabídka nemovitostí. To si myslím, že je jako první faktor. A co je s tím spojený, že teda je nižší nabídka a ta poptávka je tak obrovská? Staví se málo, je hodně peněz v oběhu, hodně hypoték, co všeho je toho může být důsledkem? Určitě to, co jsi řekl, s tím souvisí velice a to je v prvním řadě počet hypoték nebo vstřícnost bank poskytovat úvěry, hypotéky lidem na bydlení. Pořád, dá se říct, za rekordně nízký úrok. Takže to stimuluje tu poptávku lidí kupovat. Určitě je v tuto chvíli nálada ve společnosti taková, že lidé raději chtějí mít nemovitost nebo nechtějí mít, řeknu, peníze a přejí si mít nějakou konzervativní hodnotu, tedy nemovitost. A proto v podstatě, a to též vlastně trošku cítí i ty majitelé těch nemovitostí, to znamená i oni vnímají tu nemovitost svoji jako nějakou možná v tuhle chvíli stabilnější jistotu, hodnotu, než ty peníze. Proto těch nemovitostí není na trhu tolik. A zároveň lidí, kteří by rádi něco koupili, je poměrně hodně. O to více, že mají stále velice dobrý přístup k penězům, bankovním penězům. Tak ty to jako majitel realitní kanceláře musíš vnímat, že když někdo dá vlastně do realitky nějakou nabídku k prodeji, že se tam asi neohřeje moc dlouho, že ty doby, kdy prostě se prodávaly věci leta letoucí, tak to asi všechno je pryč. Jak ty to vnímáš? Jsou věci, které se ještě třeba neprodají, hledáte na ně kupce, nebo je všechno v podstatě dneska prodejný? Současný stav je, řekl bych, nemá moc parametr, který bych se opřel v minulosti. Zkrátka dobře, ty ceny narostly v rekordně krátkém čase a dá se říct, že je zájem o jakékoliv nemovitosti. V tuto chvíli, a to logicky sebou neslo to zvýšení, a to v lokalitách, které jsou, řekněme, topové, i ty méně zajímavé, ale ten zájem prostě je o nemovitosti opravdu jakékoliv. Takže na tvoji otázku, jestli se některé nemovitosti prodávají hůře a některé lépe, tak samozřejmě vždycky byla nějaká diference, nějaký rozdíl mezi tím, ale popravdě z řad investorů a z řad lidí, kteří řeší svoje bydlení, jakoby ta poptávka obecně je opravdu obrovská a tedy dá se říci, že po všech typech nemovitostí jakoby je zájem. Máme tady srovnání třeba s rokem 2008, což byla vlastně finanční krize, která vyvolala něco a potom měla nějaké následky, samozřejmě i v tom trhu s bydlením a s nemovitostmi. Dá se nějak odhadnout, jestli to může mít podobný vývoj teď vlastně v té pandemické krizi, která byla v loňském roce, v letošním se taky částečně svezla, že by to mělo podobné dopady. Jaké byly ty dopady v roce 2008, respektive potom? Ten doběh vlastně u těch nemovitostí byl výrazně delší. Dá se něco podobného očekávat?
No, já myslím, že tam určité věci ke srovnání budou. V tom roce 2008, tedy, jestli se nepletu, byla to tehdy krize, která k nám přišla ze zámoří a týkala se vlastně nejprve hypoték a pak následně tedy toho nemovitostního trhu, tak ta způsobila také poměrně rychlé zvýšení cen v neporovnání s tím, co je nyní. A následně v roce 2009, nebo řekněme v druhé půlce roku 2009, to způsobilo určitý pád cen. Jestli bych řekl, že se to dá tato situace takto vzít a narobovat na tu současnou, to si úplně nejsem jistý, ale myslím, že určité srovnání tam být může. A to zejména v tom, že je třeba vidět to tak, že některé lokality tehdy, řekněme, zvýšily svou cenu nebo stouply na ceně, řekněme, třeba o řádově o procenta, desítky procent. Dneska jsou to řádově stovky procent. Hmm. Takže s tím je spojeno to, že narostly i lokality, které jsou méně zajímavé. Takže já si úplně nemyslím, že by takové ty významné lokality na své ceně, následně po té, co se asi nějakým způsobem, co náš svět zasáhne, určitá postpandemická krize, že by se ty ceny nějak zhroutily nebo snížily, ale budou lokality, u kterých to platit bude. Hmm. Vrátíme se ještě k tomu tématu, vlastně proč ta nabídka nestíhá vlastně pokrýt tu poptávku. A proč ty ceny se vlastně takhle enormně zvýšily. Řekli jsme si teda, že to je velký objem peněz v oběhu, kdy ty lidi vlastně mají přístup k hypotékám, relativně pořád ještě jednoduchý, můžou kupovat. Ale to, že vlastně se nestaví se v takový míře, která by vlastně tu nabídku pokryla. Jaký jsou důvody toho, že se nestaví? Ono, ta odpověď je poměrně jednoduchá. Tady v České republice, a zvlášť v současné době, je obrovská chuť stavět. Ale zásadním momentem nebo zásadním faktorem, který toto zbrzďuje, je legislativa. Jo? To znamená, ať už se jedná o stavebníka, developera, investora, tak skutečně on prochází nějakým řízením, které není jednoduché a které především je velice složité a trvá. A to si myslím, že je jako zásadní kámen úrazu. To znamená, bytových projektů, stavebních projektů, které by se dostaly na ten trh, já myslím, že je v projektech poměrně hodně, ale povolených je jich poměrně málo. To se týká samozřejmě stavebního zákona, který aktuálně vlastně byl změněn, respektive přijata novela. K tomu se dostaneme za chvíli. Mě by ještě zajímala jedna věc, protože máš určitě některé projekty rozdělané a teď vlastně v letošním roce, v té době, kdy se nám lámal ta pandemie a končila a začali jsme se vracet do normálu, tak dramaticky vyrostly ceny vlastně vstupů, materiálů. Já to pozoruju jako běžný uživatel doma, když si něco chci udělat prostě jako na zahradě nebo něco opravit, ale ty samozřejmě jako stavitel, jako developer to musíš pociťovat v daleko větším objemu. Co je toho důsledkem? Kam až to může narůst a jak se to projevuje vlastně v tvých projektech? No, tak samozřejmě, že to je, řekl bych, téma dneška, protože já teď nevím, jestli se nacházíme v úplné špičce, nebo ještě to má kam pokračovat, ale situace skutečně je ve stavebnictví napjatá. A obecně se dá říct, a potvrzuju to, co říkáš, že stavební materiály vyrostly. Některé o procenta, ale některé o desítky nebo stovky procent. Je to poměrně nepředstavitelná situace. Ona je dost komplikovaná pro stavební firmy, ona je dost komplikovaná pro jejich subdodávky a ona je komplikovaná samozřejmě pro investory nebo developery, pro každého. To znamená, zaběhu musíme řešit situace, které nejsou úplně jako příjemné pro nikoho. Jo. Samozřejmě co to způsobuje, jedna věc, a co to působí na našich projektech, možná odpovím ještě na tuto otázku. My nějakým způsobem zaplať pánbu jsme měli štěstí, že ta spolupráce naše je nastavená s partnery, který poměrně včas si tu situaci dokázali uvědomit a já jim tímto i děkuju za to, že byli prozíraví v některých věcech. To neznamená, že se nám ty stavby neprodražují, prodražují, ale možná ne tak, řeknu dramaticky,
A říkám, dílem asi za to opravdu jakoby sluší poděkovat některým dodavatelům, kteří se na toto připravili. Tak to musí zákazníci vaším mají tím svým způsobem štěstí, to že jo. Jste se takhle předpřipravili a trošku ne s tím počítali, no. Ale máte takovýhle vztahy. Jsme ale rádi. Vracím se k tomu, že vlastně Česká republika podle statistik byla asi na 157. místě v délce stavebního řízení, což je něco neskutečného. Před náma musí být africký země a prostě rozvojový země. Je to něco nepředstavitelného. Možná i tam je ten zakopaný pes, vlastně jakoby to, že ta nabídka stíhá vlastně pokrývat tu poptávku. Teď jsme vlastně pár dnů potom, co byl přijat vlastně novela nového stavebního zákona. Stavebníci, developeři si od toho hodně slibují samozřejmě. Někdo tomu spílá, objevují se titulky typu nastěhujeme lidi do sklepů zpátky, developeři zvítězili, centralizuje se státní správa. Samozřejmě to je ten druhý pohled. Co si myslíš ty, že ten nový stavební zákon přinese? Očekáváš od něj zrychlení? Co budou ty nejbližší kroky? Já možná ještě zareaguju na ten údaj, který ty jsi zmínil. Ono je ještě dobrý si představit, že pokud jsme na 157. místě, tak je dobré k tomu říct z kolika. Jo, je to z necelých 200, tak aby se jenom vaši diváci dokázali představit, kde se jako Česká republika... Právě proto jsem tam zmínil ty africké země. Jo, kde se tam... nalézá. Takže to je takový zajímavý údaj. No, tady samozřejmě leta voláno po nějaké novelizaci, po nějaké reformě toho stavebního zákona a zcela oprávněně. To je ten zákon v současném jako znění a v současném stavu je příšerně komplikovaný a strašně nepříjemný pro všechny zúčastněné strany. To, že tady máme nově jaksi přijatý zákon, nově přijatý stavební zákon, který tuším má účinnost někdy od 1. července 2023, tuším, tak se zdá jako dobrá zpráva, ale ono úplně není. Protože to zjednodušení, ke kterému vlastně všichni jako napínali ty oči a který měl ten nový stavební zákon přinést, tak to se zřejmě konat nebude. Co s tím? To je další věc a hlavně je třeba říct možná, co je tím, proč to zjednodušení se konat nebude. To je asi to nejzásadnější, co já vnímám v tom stavebním zákonu, a to je zřízení vlastně státního nejvyššího, nebo státní nejvyšší úřad, nebo státní nejvyšší stavební úřad. Nerad bych to špatně pojmenoval. Zkrátka se jedná o nějakou další superorganizaci, která vznikne, která pod sebe jaksi vsune tisíce a tisíce dalších lidí, kteří budou pracovat pro stát. A jak dobře víme, pokud se objeví nějaký další úřad pod taktovkou státu, tak to nikdy většinou nevede k nějakému zjednodušení, ale naopak ke komplikaci. On by to měl být nejvyšší stavební úřad. Nejvyšší stavební úřad. A ono to znamená to, že vlastně ty drobné stavební úřady vlastně na těch obecních úřadech zaniknou do budoucna. Že vlastně tohle by měl být super úřad, který to bude vlastně povolovat. Takže skoro by se dalo říct, že teda mysleli jsme to dobře a dopadlo to jako vždycky. Asi, přesně že? Tak, úplně přesně. Je to přesně v českém pojetí, kdy je tu nějaká potřeba a opět během připomínkování toho zákona nebo nějakého finále z toho vznikne v podstatě paskvil, který ještě navíc projde způsobem, jakým prošel tedy hlasy komunistů. To jsem chtěl říct, že to prošlo vlastně na sílu velmi těsně a že dneska už současné opoziční strany avizovaly, že po volbách pakliže budou mít tu většinu, takže ho začnou okamžitě měnit. No. Takže i ta stabilita vlastně toho právního prostředí je opravdu jako... Opět, nemám co k tomu dodat, je to prostě z mýho pohledu naprosto nepřesvědčivá záležitost a pokud uvidíme, jaké bude rozložení sil po volbách, ale jestli to bude, jak říkáš, tak se vůbec nebudu divit tomu, že pravicové síly budou usilovat o zrušení tohoto zákona. Takže myslíš, že teď nemá smysl se nějak trápit vlastně jakoby jednotlivými body a zjišťovat, co je součástí. Stejně platnost, jak si říkal, je vlastně odložená a kdo ví, co bude po volbách, jestli znovu jako nedozná nějakých změn. To bychom museli predikovat, jak dopadnou volby, ale my jsme v současné době žijeme, vláda nám socialistická vláda a tudíž jsou přijímány socialistické zákony, tak to prostě je, takže uvidíme, co bude po volbách, jaký bude pokračování. Fajn, tak já si myslím, že
Věci, které jsme chtěli probrat a které zajímají naše diváky, tak jsme probrali. Já ti moc děkuju, že jsi dorazil do našeho studia televize Sklad. Takže naším dnešním hostem byl Milan Černoch, developer a majitel realitní kanceláře. Děkuju. Já děkuju za pozvání.